Já radši nebudu ani hádat. Mirku a Slatu Pacalovou vidíš měsci? Na to se mi možná člověče neviděl. To se mi tady nějak skoval a člověče tu vůbec nevidím. Já se zase nevidím. No, možná někdy. Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Dobrý den. Ahoj. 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 Na tom krýt. Ahoj, Danuška. Čau. Jsi ti napadal, Angel?